už nebrečím, jo. Ale ta písnička, jo, protože já jsem pouštěl tyhle to, a to matka milovala tu, mm-hmm. tu skladbu a ještě ta serenáda, ty určitě znáš, myslím z Rakouska pochází nebo z Německa, Gott Juna zpíval a na Vánoce se pouští jaká serenáda. Ne, fakt ne, já nevím. Vím, že ji znáš, mm-hmm. znáš ju, to vím určitě, že ji znáš, to zná spousta lidí, ty, co neposlouchají klasiku. A já ti prostě nemůžu slibovat, Pájo, nějaký kamarádství, toto venku se to, já bych sem si to jenom fakt přál, ale když si s tebou sednu a pokecám tady ty věci, uvidíme, já mám taky strach, jak si četla ten dopis, to zklamání a tady tyhle ty věci, já vím velice dobře, co to tam bylo napsané. Já mám totálně nervy v hajzlu. Už jsem moc unavený. Celou dobu jsem to v sobě dusil. Snažil jsem se prostě to dusit, tyhle ty věci. Ale je to dobrý už. Já tyhle věci zvládnu. Já tady vám kokosovej ten. Já. Pohodě. Já vám další sklín. Jo. To kolou se to dá pít. Jo. Asi. Jestli tam chceš žít, klidně běž. Jo. No. V pohodě. Asi jsem taky neměla dneska říkat, že o ty ruce, že je trochu vyčuraná. Mně to prostě přišlo hrozně na jazyk. Prostě. Se za to omlouvat, já nevím, no. Podle mě si chybu neudělala. Já se o ně teďka zrovna nemám náladu bavit. Jo, sorry, promiň. Ne, jo. Ne, v pohodě, ne. Ale to, že by byla úplně košer, to teda rozhodně říct nemůžu, jo. Ale já teda tady taky anděl nebyl, to je pravda. Ta a kdo byl? No. Nikdo. Nikdo. Jednou budeme moc všechno říct. Já ti řeknu takhle. Já jsem nikdy nesliboval už tenkrát. Já jsem prostě řekl, že ne a já mám jednu vlastnost. Já vím, že to tady se to blbě říká, ale jedna z těch vlastností je zásadovost, kterou se snažím neporušovat. Tehda jsem řekl, že prostě, že nechci s nikým z těch lidí tam. Mm-hmm. Já jsem porušil to, že jsem začal, sice na dálku jsem začal komunikovat, jako sice jenom pár těch, byla to chyba. A věděl jsem, že prostě ne, mě to zamávalo hodně s citama. Tady, co jsem, tak ty city, já to hodně, hodně brzdím. Nejdu, neobejmu, já to dávám jinak. Ono to možná není vidět. Ale takhle ne, protože taky mě může prostě někdo jako poradit, jo. Ale dávám si na to sex sakramentský majzl. Ty následky jsou potom hrozný. Ale už to člověk už zapomněl, že Velká si míchá každý ráno do tvarohu, protože ten tvaroh jakoby uvolňuje ty látky z těch olejů, který mají, a hlavně ty oleje jsou i hnusný, takže v tvarohu je to dobrý a ještě ti ten tvaroh jako napomáhá, aktivuje ty oleje. A jí to i moje babička, který je 64 let, to je 65, a je to jakoby taky na
právě na obnovení té mikroflory a toho organismu, víš, no, jako. No prostě to o to zdraví srdeční, kdyby fakt musí pečovat o to víc, oč, bohužel už ani ta ovoce zelenina není ale, na vitamíny. No to ovoce zelenina je, čím větší hruška, tak tím menší chuť, to koupíš vodu jenom větší. No ale ne čím větší hruška, ani aby to bylo velké, ale tím více máš peněz, že? Rozumíš, já pro toho chemikuje, nebo jestli to říká, ale to říkáš, že nic novýho neobjevila. Ne, ne, ne. Toho týdnu jsem objevila tak zajímavý věci, že... Ty oleje, já už nevím, co to je za oleje, každopádně třeba, jak měla velký... Zajímat, co malá. No to je super. Jo. Tam mě dalo, tam mě vždycky dal nejvíc zabrat. A plus těch pět psů, byla jsem prostě u kamarádky na farmě, pět psů, na druhé půlce pět psů, dvě takový zábrany, takže furt zábrany. Lindet a Išu, aby tam mě obtěžovala chůzí. Ne, ale dívala se na mě jak na večerníček. Takový to jako. Dá celý život. Prostě říkám pacientu, to jsem měl, že to tady znám od lidí, že prostě nemáte ty postavičky. Vidíš jiné? A furt to tak bylo. Já, pak jsme potkali lidi a jak jsme se o tom... Robertovi, víš? Furt, můžu mu to říct stokrát. Já mu to říkal a sám. Ne teda až takový míře jako a on. Furt jsem mu říkal, říkám si, myslíš, že ty lidi tě mají za tohle rádi? Ne. Jsem říkal, ještě naopak mají potom zlost na tebe. A kdo ti ublíží nejvíc, ten nejbližší? Ne tak? Já tě s tím nechci už otravovat. Hodně poloprázdný a jak jsem už uvěřila, to už nemá co rozebírat, takže prostě i já budu doplňovat vitamíny, přestože mám celé zeleninu. Je tam ještě prosím tě aloe vera, čiči, aloe vera a hlavně vitamin B12, o vitamin B12 už se dneska nemluví, je to, co chybí. Ale to je B12, asi teďka něco... Ona je potlačená. Já jsem se něco koukala, na to sojový vlíko jsem koukala a tam je. Přesně. Já jsem začala mít větší kozy od té doby, co piju sojové mlíko, teď si odešla, taky jsem ho pila. Měl prostě kozy. Jako mi stalo, že jsem tak nikdy tak neměla takové kozy tvrdé jako teďko. Já když jsem byla malá, tak mamka byla zdravotní sestřička a říkala, že to maso musíme. Buď ráda, když se dívej na ty cicky, já mám být ráda, že mám také cicky, jo. Já jsem nikdy nechtěla být také cicky. Tak to je hrdé, ne? Tak jsi nepřibrala celá, ono když člověk přibírá celý, tak přibírá. Já přibíru vždycky nahoře. Nohy mi zůstane, přibíru takhle nahoře, břicho, to. A ten vždycky období, že ukazuju vrch. Ale když zazuju, tak mi jde jenom ten vrch dolů a potom mám potom tu pěknou postavu do té rušky, že? Ale tady jako já jsem řekla, že dietu tady držet nebudu, už jsem tak na nervy a já potřebuji na to klid. Já potřebuji na to klid jako. Já se musím soustředit na věci, co jsou kolem mě a ne na moji postavu. Přesně tak říká, jako ten ksicht jako obličej. Se snažím řešit jako ne kvůli sobě, ale bych nestrašila ty diváky, ty kamery, aby nepraskali, to není kvůli mě. Jako já vypadám normálně, když nejsi namalovaná. Já vím, ale tak to, jako to říkám, že to nedělám kvůli sobě, bych já vypadala za krásnou, ale z toho, co tam jako bohužel teďka říkal, že fakt jako, že vždycky jsem se spíš stěžovala, to jedno, to nemá co řešit, ale že se aspoň snažím, jo? To není, že bych si o sobě myslela, že jsem až nějaká taková. Naopak snaha je. A nic moc a i tak, ale to nevím. To právě není to, jak ty říkáš, není to právě jenom o vzhledu. Víš, co nejhezčí make-up je úsměv a když ti září oči, když někdo sedí a má takhle povolený ten čumáček. To je fakt zajímavý. Ježišmarja, ale to právě nemyslím nějak jako trapně eroticky, nebo jak to myslím, ale jenom ta duše, prostě to je okno do duše, že jo. A ty máš taky nádherný oči, ale co, že jo, tak prostě jediná má tolik oči drogových testů, jak já mám. Jo, to je. No. A ne, ty vidíš nějaké modrý stíny, čpitky, víš, nalíčená a proti drogový test, nevím. A papíry se já v puse už tolikrát. Jo. Jo. Ve mě dáme vždycky. Já třikrát. Já vždycky dejchám, nedadejchám, tak papír, nic. Tak to potřebuji spotřebovat do data spotřeby. Aha. A ještě v puse. Ne, ale moje kamarádky a neměli nikdy papír v puse. Já prostě po každý, já vždycky už se chystám, vždycky si dejchám. Dobrý. No, mám se vám že tělo si umí vytvořit žádná celá tři. Začím si tady přemýšlela strašně, když se blíží ten konec,
jsem přemýšlela strašně, jak si udělám pořádek v životě. No právě, jako ty si z toho vybereš, na to by, a jsem chápeš to, můžu prozradit, tak já budu něco jak si říkáš, to mě obohatilo, a pak si z ní půjdu sednout, jak kdyby se nic nestalo. Že to bereš a užíváš si to každým dnem, nečekáš jenom, až se to stane a pak to už...